esas autoridades de nuestro punto de apoyo externo, acerca de la realización, o que llegamos a odpovědějící zvuk. Když se hraje na normální bávě, tak západní bubnu, protože západní bubny v momentě, kdy začaly být vyráběny z plastických hmot, kdy to bylo úplně stejný, tak to sice bylo hodně velký rachot, ale nemělo to to lidský, jo, to, ten human touch. Takže dneska se vyrábí šamanský bubny plochý, nebo bubny, nebo blány na bubny takový, že z jedné strany je to hladký, je to umělá hmota, ale z druhé strany jsou tam jakoby chloupky umělý. Protože normálně v přírodě, teda v běžném životě, když se dělá třeba v Africe nějaký buben nebo v Arábii,
tak se vydělá kůže nějakého osla nebo kozla a ta kůže vždycky má po sobě žilky, nebo má, je nepravidelně vydělaná, není úplně pravidelná. Další krok je začátek nového života. Když jste to zkazili, nebo vypadli, nebo někdo vás přerušil, no tak co, tak počkejte a přijdete se zase na začátku. Vždycky jde o to znovu a znovu začít. A vklouznout do toho období, když už to jde samo. Když se asi před 20 lety dostali poprvé v historii lidstva tibetští lámové, kteří utekli z Tibetu do Dharmasaly v zimě přes Himaláje, tak se jim na tiskové konferenci ptali, co, jak jste to dokázali? Dobře vám to jde. A vůbec jsem o vás ani nevěděl, no to znamená, že jste mi sloužili dobře. Tak dík, no, jako děkuju, promasujte si, jo, díky. To sami udělejte s pravou nohou, jak by to bylo líto, maličky pravý nohy. Kdy jste naposledy poděkovali, poděkovat vašemu šéfovi, zvláště tomu, který na vás křičí. Zkuste poděkovat podílu Mečiara na poličtění Klauze. Zkuste poděkovat Zemanovi za to, že je, protože Klaus jinak by byl úplně jiný. Zkuste skutečně děkovat, celou tu dobu pocitovat ty díky. Když to umíte, no, tak nemusíte děkovat nikomu, zkuste jenom být tím děkováním.